Připravit, pozor, jedeme do lutek! Musíte vyběhnout! A oba to musíte sjet! Dobře! Vedoucí skupina! Vyměnit dvojice! Jela Hilky, Laber! Tady! Co? Pravit, pozor, teď! Dělej nahoru, všichni čtyři musí! Zaber! Můžete z toho slíst a vyběhnout to! Všichni čtyři nahoru a pak všichni čtyři sjet z dolů. Kdo spadne, je diskvalifikovaný. Dělej, musíte se postavit do lajny! Dělej! Matiáš, jsi se!